Takže dobrý den. My jsme divadelní sbor Oktáva a připravili jsme si pro vás jaksi zpestření a seznámíme vás s literaturou podrobněji pomocí interaktivního představení. Nepostradatelnou součástí našeho týmu je známý chudoherec Tomáš Malina. Osvětlovači. Za chvilku se ukážou. Tak tedy zpět ke hře. Jedná se o naše vlastní zpracování díla od jednoho známého autora. Správně! Homer! A to konkrétně o jeho dílo. Správně a správně, Odysseia. Naše zpracování se však odehrává v alternativní verzi naší školy a bude popisovat cestu společenství Oktávy. Tedy dílo Odysseia. Upozornění. Jakékoliv podobnosti jsou zcela náhodné, příběh rozhodně není založen na skutečných událostech. Při vytváření díla nebyla zaněna žádná zvířata, ani žádné děti. Název díla rozhodně nic nemá společného s panem Odysseem, a už vůbec ne s paní Odysseou. Po trojské válce se vrací nepopiratelný král Odysseus se svojí posádkou domů. Už se těším domů. Na rodinu. Cesta bude kvapná. Nepotkají nás abnormity. Budeme doma než x je na 2 rovná se minus b plus minus od 18 b na 2 minus 4 a c a 2 a. Počasí vypadá taky slibně. Dobré odpoledne, taky u počasí. Do Troje nám proudí chladnější vzduch od severozápadu. Teploty se budou pohybovat mezi 5 a 15 stupni Celsia, a to jak ve dne, tak i v noci. Co se srážek týče, můžeme očekávat třeánky, bouřky, vichřice a tak podobně. To je ode mne pro zatím vše. Přijď hezký večer. Českými, které si ostrované postupně našetřili? Ach ano, nenapadá mě nic lepšího, než tento ostrov vykrást a nechat ho naprosto zpustošený. To mi nepřijde jako dobrý nápad, zdrží nás to. Co to dělají? Ale ne, vyzývají nás na fyzický souboj s nosí, jehož poražený opustí tento ostrov musí. Oh ne, kdo z vás našim hrdinům v této prekérní situaci asi pomůže? Asi nikdo. Máme povolené jenom do 15 procent.
utíkáci lebedí. Kdybychom tak znali jeho zdroje, mohli bychom se za zvuky vydat. Myslím, že se zdroj blíží. A toto je větší záhadou než onen mystický vzorec. X1 2 rovná se minus B plus minus odpovědat B na zvoní 4AC a lomeno 2A. Vítejte! Naše spása, naše zástava. Je čas je domů. Vědomce, že nám takto dobrý pokyr už nikdy dopřáno nebude, odjíždíme s těžkým srdcem. Až na moji milující rodinu mě doma stejně nic nečeká. Jeďte bez mě, už to jsem musel. Jakože hrom. Ne. Pro ty z vás, kterým to ještě nedošlo, nacházíme se na ostrově obřích klub. Bože! Pojďme se rychle schovat do této jeskyně. Moje krásné mužky a ty, kdo by se o vás staral, kdybych to nebyl? Kdo dostane vodičku? No ty, tohle je soukromý pozemek! Co budeme dělat? Umřeme! Mé nejvíznější jsou co radími, ať můj vzorec využít. A to již zní X1 2 rovná se minus B plus minus odvací na Stačilo, jo? Hele, nezoufejte. Vzpomeňte si na své dlouholeté zkušenosti s kvašením alkoholu. Teď je přeci známý fakt, že klopové alkohol milují. Opijeme ho a on nás pustí. Já nevím. Ale prosím tě, netrapuj se. Když byste to zvládli, třeba i ve... školní skřínce. To zkusíme. Jo, tak já ho zatím, jo, když tak jako, ať na vás nekouká, když je to zabalený. Pane Kyklope, jaké jsou vaše koníčky? Nemám koně, mám ovce. Je tak, jo. Ovce, ty by se nám mohli hodit přesunu k lodi. To je pravda. A pane Kyklope, kde jsou vaše zálehy? Rád čtu Atlas světa, vydání pro střední školy druhý díl, krysaře, po případě si hrát hry s Buzou a na pozor. Aha, no a alkoholu neholdujete? Ale tak, rekreační. No, nedal byste si sednout trošičku? Poslyšte, vy vtíravý mužíku, jaké je vaše jméno? Albert Pudil. Jenom tak, Alberte Pudile, podejte mi ten váš likér. To byl můj poslední zeměpisář. No, dostali jsme informaci ze zákulisí, že se v řadě 3 vyskytují nějaké ovce. Řada 3, prosím vás, stoupněte si všichni. Úplně všichni. A teď se ještě otočte, ať vás všichni vidí. Výborně, teď si sedněte. Tady jsou! Stoupněte si, ty a ty, pojďte pomoct naše... Převést naše neboje hrdiny. Rychle, není času nezbyt. Pojďme domů, pojďte.
zrychleným tempem se směrem k lodi. Výborně. Zatlesejte do sebe. Pokračování po přestávce, prosím. A já čekám dole. Mm-hmm. A
jak se dorozumíváte? Vypršel čas. Ne, co to děláte? To nesmíte! Co se to nebude? Co to vidí? První siréna. Zdá se, že si nikdo ani neotočil. No pozor, druhá siréna. Jo, konečně sami dva, co? To je pravda. No to je jasný. To? Mám chuť na jedno vorošení. A shodou náhod? Shodou náhod? Jsem si jedno schoval. Pod tý troj. Na zdraví. Já si nenabídnu, já kormidluji. Pamatuješ, jak to přece dopadlo v té troji? Jo. A jak jsem jim zbořil kašnu. Tak až se akuráci. Já jsem neviděl ani nějaký rost, jo. Jsem neměl v těm koupat, smrděli. Ladovní kutná. To je splávek. A opak. Nabídnu si explozínečku trošku. Hele, ostrov. Zakotujeme tam a proskoumejme ho. To je dobrý nápad. Pojďme na to. Nechoďte! Je tu zlá čarodějnice, Petáková. Petáková! Vynechnete jí vzorec na vyřešení kvadratické rovnice a především diskriminant promění vás v prasata. Jako nás jedině diskriminant jí může porazit. Diskriminant? Já to jenom slyšel, no. Co bych tý troj? S se rovná A na třetí, V se rovná 4/3 krát pi krát. Kdo jste? A co tu děláte? Pythagoras! A na druhou plus B na druhou se rovná C na druhou! Tales Miletu, všechny oborové úhly nad sestrojenou kružnicí jsou do pravého úhle od kružnice. Skoro, ale dobrý. Čerte, Pythagora a Tales z Miletu v tomto století ještě neexistovali. Za to vás promění v prasata.
Naštěstí z vás si zajisté všiml, jeden ze členů posádky čest jeho památce byl jaksi zbaven práva prosté mluvit, a tak mu nezbylo, než komunikovat s posádkou skrze devíté vzkazy. Podívejte se, jak je nedočkavý. Už zase spěchá domů. Ne tak zrůta. Ještě čas na základy chemie. Helen líbal na kolím korobu s ním přistáš v práci. Běžela Magda, Janě nevzrazila banán ramene. Sedm let. Já prospal 7 let. No, tak se Odysseus opět odhodlání dal domů. To je můj dům a moje žena. Na co se tady čeká fronta? Prosím vás. Na co se tady čeká fronta? Penelope si hledá nové muže. Musí projít toho zkouškou. Jakou zkouškou? Neumíš číst? Yeah. Ojoj! Oh. Nepopiratelný král Odysseus, muž 19 let, umírá po 20 letech cesty z trojské války. Omlouvám se, pokud možná hezký zbytek dne a nevinnou.